Ahoj, já vás zdravím v dalším díle Udělej si sám. No a dneska tady je nový Playmobil video. Budeme zase zařizovat luxus vilu, takže já vám ukážu nějaký další postupy, jak si můžete tuto vilu zlepšit. Takže jak vidíte, stola už je tady na balkoně, má tam tu svou vanu. No ale předtím takhle ozdobíme ten balkon, trošku ho vylepšíme. Takže bude to takový bílo-zlatý a trošku do růžova. Takže uděláme tam takovou ochranu. To budu dělat tím růžovým. Tady s tím jednorožcem. No a jdeme na to. Takže začneme tou podlahou, budeme dělat z jednoho rožku do druhého. Takže hezky podél té stěny a mám tady takový nožík. Takže můžete mít klidně nůžky, to je jedno samozřejmě. No a to celý teda uděláme přes celý balkon. Tak, takhle vypadá ta podlaha, celý ten balkon. No a teď ještě ta růžová páska. A budeme teda dělat to zábradlí. Takže takhle vypadá ten hotový balkon, takhle jsme ho ozdobili. No a já doufám, že se vám to líbilo. Myslím si, že stále se to líbí, stále i kamarádce, že se tam hezky vyrochní v tom bazénu. Takže zábava může začít. Já doufám, že vás to bavilo. Když se vám to líbilo, dejte palec nahoru. Odebírejte. Napište něco hezkého do komentářů. No a zmáčkněte na zvoneček. A já se těším příště. Mějte se hezky. Ahoj.